Ještě chtěl vám skázat našo tej posvěty, lebo to dísno, jak by dohovoríte tu rýč, kterou my, se posvětuju možem a svojím bohabojným žitěm, můžeme vplyvat na chyt těch všech podíjí. Koli byl v 19. roku v Međugorji, byl prostý den. Večer byla adorácia z 9. do 10. do 10. hodiny, ale už to nebylo možné zrobit v chrámi svatého Jakuba, tomu, že nedostatně, malý prostě. Ne? I tam bylo přisutně desu okolo 10 tisíc lidí národa. Prostý den. I to já porozuměl jednu řeči, že duže bohato těch, kteří přijali za klik Matinky Božej, přijali se do té duchovní armii, synem i dočok, Matinky, i podíjali na duže bohato zprávy. Jak na podíjali, že Světější Otec, znajeme středí tajemnici Fatimy, že mal být ubytý, i vin vyživáje, čo stalo sa 13. travňa 81. roku, ale tak samo, šo blahoderiacomu i po sviati svitu nepročnému srdcu Matinky Božej, ktorý Svetiši Otec Ivan Pavlo II. Zrobil v 84. roci, bol svit zbereženej vid 3. svitovej víny, vid atomnej víny bol zbereženej. Na kterou vlastně Rusiáne, to je ještě radenská vlast, že hotovali se v 60. roky, kdykoliv ukrali patent na vyrobnictvo atomové bomby. Chci se skazat, že Boh sobě našel způsob, jak to zrobit. Vygooglit sobě například si hodně v internetu plukovník Richard Kuklinský alebo Marshall Kulikov i tam utočníte všu pravdu. Nemusíte teper jako kážu, že Boh sobě dopomíh vlastně čerez sumlíňa odnoho KGBštu polského pochodženia, kotromu ruchla se sumlíňa, kotrý byl jmenovcem štábi, kotrý vydhotoval celou tu podíl, můžeme skazat. Vy byl v tom štábi, kotrý standobľoval, kde jaká raketa, jaké síly, jaká bomba, jaké síly mocnosti upade do zachodní Evropy i v Ameriku. 71. do 80. roku předal 42 tisíc dokumentů celý podhotovky CIA. A na osnovi toho potom Rusia už nemohla atakovat, tomu, že bylo vše bylo vyjavlené. I tak by vlastně ona, tam by nebylo už potom v takovém vypadku peremožce. Díky zárady toho tedy radenská vlast vystoupila víc toho namíreně. Jinak by co ho zrobila. Se bylo 20 roky, výše či 20 roky se bylo hotovalo se do toho. Se bylo konkrétné reči. Se bylo silně historie. No a speciálno podívejte se na to, budete duže zdivovány z těch informací. Všetko kázano v 3. tajemnici, kvůli Svetější Otec mrtvý padají na zemlu, pojavlajúci sa anhely s krystalnými čašami i zbierajú krov Svetišieho Otca krv mučeníkov. Ale co je mučeníctvo jak krvavé, tak i nekrvavé, ale tam je i naše modlitby. Plakať si dvě čaši Boží spravodlivosti i milosrdia svojho rodu, můžeme takto skazať, nebudú zaplnené až po samý kraj. To znači míra hriechu svitu mají být vyrovnána míru krvavého mučeníka i našich molitev. Čiže od nás to záleží. Naskoľko my tomu, jak by prijednojeme se, za to Matinka Božia prosiť, že by mi jej to pomohli zakinčit víno. Čím vyšší molitvy, menší krvavé.